Ahoj, já jsem Maki, vítám vás dneska se u Stínku, opět tady mám šmoulinku a jsem v práci. Akorát jsem to chtěla trošku si zahrát jako sama jen tak, ale akorát se mi tady objevilo pár teda po mimozemšťanech a v minulém díle jsem říkala, že vlastně jste to ještě neviděli, takže jsem to musela zapnout. Teďka se vlastně snažím získat krystal vodní, požádat o krystal jakoby a za Valgotské hradě a hlavně vzorku. Dobře. Co tady máme? Běžní triky s něco, co je vzácný duhovín. Zavolat super, najít sběratelský předmět. OK, budeme kopat, takže dáme teďka pátrat po mimozemšťanech. A předmět sběratelský. Můžu proměnit úplně cokoliv, nebo musím fakt nějaký sběratelský. Netypické všechno, tady mám netypickýho. Jež ne, broskvínu. Jde to přeměnit? Pro mě jde. No jo, pokecej si hezky. Jo, teďka... Jasně, ukáže se nám tohle. A teďka všichni mimozemštění v tom okolí svítí takhle zeleně, jestli to vidíte. Dělají záři, takže takhle poznáte jakoby ty mimozemštěny. Jinak mezi námi se žádný neskrývá, že můžou ještě proměnit tu svoji podobu. Zalít rostliny jsou zalitý, bohužel. Zase budeme převlíkat, ona furt chce převlíkat, nebo furt jí to dává, aby převlíkala. Nevím proč, asi v tom má nějakou zálibu převlíkat lidi, nebo nevím. Radši se v tom nebudu nimrat. A tak jo, urychlíme to, převlíkneme, povídat se spolupracovníky. A nemůžeš si povídat i jenom takhle? Nevadím. Klonovat předmět. Zalít rostlinu bohužel nemůžu, asi půjdu kopat. A ještě si potřebuju pokecat s tím a tím. Stačí si pokecat, když se... Ne, dobrý, zase ptát nebudu. Analyzovat ovoce nebo květinu, což můžu, protože mám. A dáme třeba citron. A asi teďka bychom možná mohli dát... Rostliny nemůžu zalívat ještě? Ne. Tak půjdeme sem kopat. Tady to je hodně, jdem kopat. A třeba dostaneme teda nějaký ten kousek, aby se nám splnilo tohle. Máme jeden z 10, protože jeden jsme dostali od té jedné holky. Potřebuje na záchod smůla, dívko. Dokud nebudeš mít dokopáno, nepůjdeš na záchod. Nesvá potřebuje na záchod. Vytrať se na aktivní pozimek. Co? Holka, běž na záchod. Potřebuješ jít na... Jak je jako... Dobře, dojdi si na záchod nahoru. Nevadím. A nemáme tam někoho, že bychom tam mohli ovládnout? Ne, škoda. Já si to stopnu. Ne, stopni to. Nebo zpomal to. Dej uklidit, potřebujeme tady něco. Prčit, já to zase nestihla. A nevadí, třeba příště. Na dlouho to je, já vím. Je to se mnou hrozný. Dobře, doma vypadá, že se nic neděje, takže jdem na šmoulinku. Teda kecám na tu druhou Lenku, furt si nepamatuju jméno. Hrozný. Takový jméno, který si fakt nezapamatuju. Nevadí. Samozřejmě budeme se furt dělit o... Někdo mi volá? Ne, nechci do žádného nočního klubu. Bože, co náš synáček? Viděla jsem, že má lepší prospěch, je dvojkař, asi kvůli tomu, že píše úkoly. Na rozdíl od tohoto syna. Nevadí, třeba z něj bude něco jiného. A ty už se nechceš to zdokonalovat ve své práci? Čekám, kde jí povýšej. Asi na to budu čekat dlouho. Nevadí. 2550, to už je dobrý.
A mohla bych tady umýt, protože to já sakra mám rodinu prasat. Nevadím. No lidi, teďka jsem tady asi uhrála asi tak 15 minut. Jen tak, protože jsem se snažila, abych byla už v té deváté úrovni aspoň. A bohužel se mi to nepovedlo. A mezi tím se mi povýšila ta druhá, takže to je v páté úrovni už. A já nevím, jsem úplně marná asi. Jakože nevadí. Hold na to bude trvat díl, to snad vám taky vadit nebude, chápu, že je to furt to stejný dokola, ale snad mi to odpustíte, aspoň máme další dvě série. No, já jsem, co jsem tak viděla, tak mě má virus čmoulinka. A měla bych si to trošku zpomalit. Takže já bych si potřebovala udělat dort a necháme jí vyrůst už... Teďka si nejsem jistá, jestli už bude... O, ona už bude stará za 3 dny, ale necháme jí hezky vyrůst už. Ať už to máme jakoby z krku a za sebou. A vlastně tenhle ten už by mohl jít spát stejnak. A ráno bychom jí nechali vyrůst. Samozřejmě pracovat budem stále, nebudem jí dávat prostě do důchodu. To ne. To byla škoda, si myslím, že když už jsme v té 8. úrovni, běž tak hezky spínka, tak by to byla škoda o to přijít. Takže asi tak, takže budeme pokračovat. Ha, škyťulka nám umřela. Ne, běž spát, ať to nevidíš. No vidíte, dokonce nám umřel i pejsek další. Budeme rozšiřovat naši pohřební službu, náš pohřební... teďka se na mě Vašek podíval, že jsem jak kripl. Ne, budeme rozšiřovat naše hrobečky, takže tím pádem za chvilku nám umře i ta škrábalka. Krása. Rovnou to uděláme. Já to chci vzít do ruky. Super. A dáme to jako vždy, takhle hezky pod dně. Asi tam dáme stejnou tu kytku a mohli bychom tam trošku rozsvítit. Co vy na to? Bude to asi lepší, co? Aspoň uvidí něco. Nevím, že jsme tam dali takhle svíčky, to vypadalo taky hezky, co? Tak nevadí, dáme tam zpátky kytky. A mohli bychom tam dát něco menšího, nebo... To se ne, to už je až moc. To je až moc velký. Sakra, nemají tam něco menšího. Tohle zase až moc takový. Vůbec se mi to nelíbí. Nevím, proč tam neudělali jako nějaký kytky, které budou malý, hezký. A nebude to vypadat tak blbě. Tak jo, necháme to takhle hezky. Běžte spát. Běž spát. Ty taky. Chudinka už je sama. Bohužel. A šmoulika se nám probudila jako první, takže je super, že jí dáme hned vyrůst. Takže to bude stará šedivá babka. A tohle vyhodíme a uvaříme něco lepšího. Ale už jí bude mít šedivku. No. To močeký prostě nestmavlo taky. No jo, už je stará kočanda. Já vím, že se teďka nemáš dobře. Běž vařit, boha. Se tady dělám něco blbýho s propiskou. Emocionální bomba. No, zatím probudíme děti. Jasně, mám tady rozbitý umyvadlo. Nevadím. A prcek půjde dolů. Máme poslední den, vlastně my máme sobotu, takže do práce nejdeme. No, nevadím. Tak si vydám zpátky tohle. A mohli bychom si udělat sněhuláka. Máme Silvestr, takže by se měli dát asi dolů už ty dekorace a uděláme si sněhuláky. Ať to máme tady krásné. Aha. Aha. Jako vážně, ona to nedodělá. A radši si vezme... hamburger. Prase. Hruza. Necháme tak, děti budou mít sladkou snídaní.
Zase si vzala bordel. Chápete to? Budeš pokračovat v palačinkách, boha, ty jsi fakt prase. Hrozný, hrozný. Tahle by byla možná velmi smutná. Podělit se o vtip s fanoušky. Vím, že to je hrozný a něco nám tam přibylo. Natočit ty rádu, ta taky není moc dobrá. To bych taky nedělala. No, konečně, hezky se napapej. Pak půjdeš na záchod a osprchovat se. Děti si zatím mezi tím stavět sněhuláka s Matějem. Proč jako nejdeš stavět sněhuláka? Běž stavět sněhuláka. Boha. Jezusi, no ten je roztomilej. Škoda, že tam nejde dělat sněhuláka s více lidma. Škoda. Sakra. My jsme přišli, o sníh tady už není. Dnes to bude takový kratší díl. Protože fakt chci... Asi to budu hrát pak za kameru a chci mít prostě 10. úroveň. Aby jsme to měli už připravený pro vás. A... Ještě tady chci něco udělat? Asi ne, bych řekla. Možná bych ji mohla umýt ještě. Tak to uděláme poslední věc, co uděláme a asi to ukončíme. Bude to, omlouvám se, že to fakt bude krátký díl, ale chci si fakt počkat na to, až bude mít tu 10. úroveň. A budu čekat dlouho, no. Tady bych to asi hrála hodinu, než bych dosáhla vůbec tý 9. a to nechci. Takže snad vypromenete, že tenhle díl bude fakt krátkej a třeba příště bude další. Takže se mějte krásně a uvidíme se dalšího dílu, takže čus.